Čaše Čavlí, já vás vítám v dalším videu. Dneska tady máme šílenou hru, u které se budeme určitě nervovat. Asi před 4 dnama, nebo před 3 jsem vydal, jak jsem udělal 250 dřepů bez přestávky. A dajte tam 7 lajků. A jak jsem říkal, 7 lajků a video. A Kristy, lampionový průvod budu natáčet, ale první budu natáčet nějaký jiný video. Chápeš, to je sliné, tak omlouvám se. Takže a jdeme na to. Snad, že u toho nebudu z prsty, protože já tady tu hru nesnáším. Takže jdeme na to. Dáme si první level jen tak na rozhřívačku. Jo. Já se jako nechci to nervovat, ale lidi, dejte si to na sluchátka. Já nebíjám do videí strach. Děláš srandu. Do prčic. Začíná ten rereč. Si děláš srandu. To si děláš srandy. Takže lidi, já u tohleto videa dejte aspoň 7 lajků, taky 7 lajků. A budu spokojený. Ta hra je vražda. Ta hra je úplně rakovina. Prostě lidi nejde hrát. To je hrozné. To ne. To ne. Musíme dát víc procent. Takhle to nepůjde. Jdeme pod bůj. Už začíná ten rejč. To jsme ještě nebyli. To jsme lidi ještě nebyli. To si děláš starandu. To si snad neděláš. Co? OK, první level nám nešel, tak zkusíme ten druhý. Ježiš, ta hudba. To je ještě hrozný. Jo, reklama, fakt dík. Dík. Ježiš, já jsem toho mám vypadat. Zkusme tady ten třetí. To co? Co, to je nějaká novinka? No, fakt dobrá. No tak, třetí, dáme čtvrtý, to je dobrý. Ježiš, co to je? To ne. Ne, zkusme dát lidi ten nejtěžší. Jumper. Tak jumper, ne. Tohle. Okay.
jsem podle mě ještě nehrál. Jde vzhůru nohama. Pak to nejde. To jako tohle nejde. Tak jako ale lidi. Yes, yes, to je spíc ale. Tohle nejde. Zkusíme lidi ten 12. Nebo tady ten. Co to je? Tohle nechápu, takže dáme tady ten. Lidi, to nám jak jde? Nějak šlo. To jako co to je za level? Ten jsem ještě nikdy nehrál. Tak na to kašlu. Ne, vypínám to, já na to kašlu. Ne, už jsem se dost vynerbaloval. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak dejte like, dejte těch 7 lajků, nebo nevíde video, říkám vám to na rovinu. A u dalšího čau!